děti, dneska máme takové zvláštní video. Já jsem opravdu moc přemýšlela, jakým způsobem vám udělat radost, protože jste se celou dobu, co jste doma, neuvěřitelně snažili vy i vaši rodiče. A tak jsem si pro vás připravila s mým týmem, s Radkou za kamerou, s Ivou jako mou figurantkou, jako dárek. Je to dárek, nedárek. Vy si říkáte, co to je za nápad? Dárek, nedárek. Dárek, nedárek je takový dárek, na který si nemůžeš máknout. Ale naschvál, když ho dostaneš, tak pak se zkus zeptat sám sebe, jak se cítíš. Pozor, začínáme! Holky a kluci, protože jsou prázdniny, nebo začnou prázdniny, a protože vy budete mít volno, tak prostě je prýma, a my nevíme, jak to bude, jestli vůbec budete moc chodit ven a tak, takže je prýma si dělat každý den trochu radosti. A vy si můžete zasoutěžit s mámou, s tátou, s babičkou, s dědou, se sourozencem a tak. První hra. Mám připravené tady dva papíry, ty můžeš mít čtvrtku, kus novin, to je jedno co. Naším úkolem, když se řekne 3, 2, 1, teď, tak je toto. Vezmu papír, dám si ho před sebe, skočím na něj a zase si to přehodím. A pozor, jo, holky, soutěžíme v banán. No teda. Ivo, připrav se. Takže, dívejte se, my vám kousek předvedeme, nevím, jestli dojdeme až k tomu banánu, protože máme hodně aktivit a potřebujeme toho ukázat. Jakmile řeknu stop, tak stop. Uvidíme, jak nám to bude. My jsme si to totiž ještě neskoušeli. My to děláme poprvé jako vy, tak jdeme na to. 3, 2, 1, teď! Jo, ale počkejte se vždycky postavit. Jo, postavit, narovnat se a znova. Tak, přejedu. Hop, postavit, narovnat, znova. Hop, postavit, narovnat, znova. Hop, postavit, narovnat, znova. Ježíš, Maria, Iva má banán první. Bez vás. Tak to je první hra. Tak, a jedeme hnedka na druhou hru. Ta druhá hra je děti trošičku zase klidnější. Já poprosím Ivu, aby asi tady ještě stejně ten banán nechám, tak asi sedla tentokrát, protože ty si můžeš, už sedí si, a vy si děti můžete normálně jakoby na ten toaletní papír dát, co chcete, můžete si tam dát hrníčko, co chcete. Já jsem hledala něco, co by šlo. A naším úkolem je teďka rychle to namotat a kdo dřív se dostane k té odměně, které tam má. Ivo, připravená? Jo. Radu, připravená? Já mám dotaz, co když se ten toaleťák přetrhne? No tak se musí, jestliže se toaleťák přetrhne, musíš dát menší zátěž, aby to prostě vydrželo, protože to víte, všechno má svoji míru. 3, 2, 1, teď jdem! Takhle. Pěkně, abychom si procvičili prsty. Hele, já se musím vrátit zpátky. Mně se to vyvlíklo. A jedu. Děti, zase vyhrála Iva. Prostě je lepší. Je to 2, 1, ale já smutná nejsem. Jedeme na další práci. Pojďte. Další věc, a ta je dobrá, tak, já tadyhle dám, Ivo, vem si tady jeden, tak, vlně, tak, a teďka dávajte pozor, Ivo, sedí si, a, hele, holky a kluci, teďka, naším úkolem s Ivou je, aby ta rulička prostě se dotkla úplně až jakoby toho soupeře. A soupeř má za úkol prostě tu ruličku dostat zase ke mně, jo? Takže je to takovej boj, takovej box. Ivo, připrav se teď! A teď se vyhrá!
fakt legraci. Jdeme dál. Tak a teďka Raduku poprosím, aby šla sem. I už ty pojď za mnou, protože ty budeš dělat totéž co já. Jo. Já tady jsem si narovnala boty. A vaším úkolem je prostě přesně ty boty napodobovat a jít podle těch bot. My vám to s Ivou ukážeme. Tady mám někde stát a je hop, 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 hop. Přesně jak mám boty. Tady to je těžší. Hop, hop a hop. Takhle si to nejdřív projdete pomalu a pak se to budete snažit zrychlovat. A pak si to můžete dát i na čas. A nebo můžete jít jeden z jedné strany, druhý z druhé strany a prostě takhle si to dát jako závod. U toho se zahřejete a to je taky bezvahra. Tohle máme. Přejdeme k mému stolu. Tak, rychle přejdeme. A, pozor, jo? Tohle je taky bezvahra. Tak, i už, tady máš čisté brko. A naším úkolem je dostat co nejrychleji k rychličky prostě sem k té číselné ose. Vy si můžete doma udělat klidně branku a můžete se je snažit dostat do branky, jo? A můžete si s tím hrát potom, jak chcete. Můžete si hrát, dodá víc gólu a tak. Ale nejdřív doporučuju, abyste si to zkusili, co to dělá. Už jakou si vezmeš kostičku? Jakou krychličku si vezmeš? Dobře, růžovou. Tak, Ivo, připrav se. Malinko si to zlomu, bude se ti vykoukat. Já nevím. Jo, můžem? Jo, děti? Dávejte pozor, můžete fandit, jdem! Dva, dva! Nevím, jestli to ta Iva neudělala na schvál, abychom to měli vyrovnaný. Děti, vy doma nemáte třeba takové krychličky, ale to nevadí. Vy si můžete vzít kelímek od jogurtu, nebo takhle si můžete vzít dva kapesničky, protože ty jsou stejně velké. A vy normálně ty kapesničky si smuchláte. Máte z toho úplně stejné kuličky a můžete to dělat s těma kuličkama. Ale vy jste šikovní, vaši rodiče jsou šikovní. Takže vy si to určitě vymyslíte, jak to bude pro vás nejlepší. Bezva. A mám tady další úkol. A tím si vyzkoušíme zase postřeh. Já si to tady takhle odložím. A teďka poprosím Ráďu, aby šla takhle sem. Jo, tady to budeme kamerovat, takže aby bylo vidět tohle, ale pozor, tady bude, jako spíš se postavit sem, tady bude stát Iva, Ivo, postav se, a Iva bude mít u sebe krabičku, jako vy si můžete vzít nejdřív větší krabičku, pak menší krabičku, jo, je to lovící krabička, lovící. Ivo, takhle si udělej kruček od toho, připrav se. A já vám ukážu, jak to bude. Já tady mám nakloněnou plochu. No, tak to teda nevím, protože budu potřebovat dvě ruce. Tak jak to udělám? To není moc domyšlené, ale vy to doma domyslíte. Já vám to jenom takhle malinko ukážu s Ivou a vy to doma si už poradíte. Tak holky a kluci, jo. Já tady mám nakloněnou plochu. Takhle držím. Ještě já si to udělám takhle, aby to bylo těžší. Takhle držím na jedné straně tušky, na druhé straně držím tušky. Iva je ve střehu, vidíte, jak je ve střehu? A pozor, Ivo, tvým úkolem je normálně ulovit tu tušku, jo? Takže ty musíš dávat pozor, z jaké ruky mě ta tuška půjde a tvým úkolem je ulovit. Jseš připravena, Ivo? Tak jedem. Dobrý! Takže jako je to dobrý? A podívejte se, jak mě napovídám. Vy budete určitě šikovnější, protože to nebudete muset držet, ale Iva je šikovná také. Takže to
je další hra, u které byste si mohli zažít hodně legrace. Když budete mít větší krabičku, je to lehčí. Čím menší krabička, tím je to těžší. A přejdeme na další hru. Děti, teď si uvědomuji, že já mám těch her tolik, jako na každý den prázdnin jednu. No to je super. Tolik dárků. Tak a teďka to bude takhle. Iba si vezme křídu, nebo se můžeme, no to je jedno, pak se můžeme vyměnit. A vy si děti vezmete tušku a papír, my budeme to dělat na tabuli, ale vy prostě si dáte na skříni nebo na zeď papír a vezmete si tušku. Iba je připravená, já se postavím zády k ní. Hezký záda máte. Tak. A tady ta záda, já si je takhle tak pěkně vyhladím, protože tahle ta záda budou pro mě tabule. A Ivo, já ti něco budu malovat na tvoje záda a ty přesně to též, co já ti budu malovat na záda, ty budeš malovat na tabuli. Tak já jsem zvědavá, co z toho vznikne. No pojďte se podívat, mohla by to být docela bžunda. Ivo, připravená? Radu, připravená? Jsme v obraze? Skvěle. Tak, Ivo? Už si tam dej ruku, jako, když to cítíš? No počkej, to jsi si vymyslela, to jsem ještě nepsala. Ale jinak, dobrý, až tady na ty fousky to už bývá hodně spěchala, ale my to promineme. Takže, holky a kluci, tohleto je takový dárek ode mě. A ještě jeden dárek. Jo, ty jsi měla zelenou? Brčko zelenou. Tak, to je na to, když budete mít špatnou náladu, když budete vědět, že prostě fakt už to je k ničemu a že vás nic netěší, že vás nic nebaví, nebo že se vám něco ošklivého stalo. Takže, vy si vezmete brčko. To brčko si dáte, Iva vám to za chvilku ukáže a já vám k tomu budu povídat, dáte si mezi zuby a nesmíte se ho vůbec dotýkat rty. Jo, takže Ivo, mě stisnou. Děti, vidíte to, co to dělá a to jsme ještě nic nezačali a už se tohle děje. Takže Iva si to dá mezi zuby, stiskne si, nesmí se dotýkat rty, předvede vám to a já vám budu k tomu povídat. Ivuš? A držet, jo? Tak a nedotýkat se rty. Tak a teďka děti poslouchejte. Vy to takhle budete držet a i s mámka si to zkusí, babička, děda, je to docela psina. A budete to držet 3 minuty, dejte si tam budíčka, 3 minuty to držíte, nesmíte se dotknout rty, držíte to přesně mezi zuby a zubama to držíte a nesmí nic. A já vám k tomu řeknu, jako co to je. Říkám tomu, jako brčkový úsměv, jo. A totiž tohle to je neuvěřitelný, protože, no vidíte to, Iva už to nemůže vydržet. Normálně, jako když tohle to uděláte, zase máme telefon, to je klasika. Když tohle to uděláte, děti, tak normálně se vám začne, to je zajímavé, v tom těle něco dít, v tom těle se vám začnou vyplavovat hormony štěstí. Rozumíte? Štěstí, radosti a najednou začne se vám tam něco takhle jako v tom těle harmonizovat a pochodovat to, co je nám příjemné. No a proč je to příjemné, že jo? Protože to už jsme vám řekli, ale každý ten úsměv, který, když já si ho věnuju sama sobě, nebo když já se sama sobě fakt něčemu zasněju,
padnu a říkám si, no a můžu si říct, teda to je hrůza, kdo mě to tady nastavil? A nebo se takhle rozhlídnu, zjistím, že mám všechny končetiny a začnu se strašně smát. To jsou dvě řešení, ty si vždycky můžeš vybrat. No a tak, jako ten, tohleto ti pomůže k tomu, že se ti začnou vyplavovat ty endorfíny. Už teď se vyplavujou. A normálně ti začne být čím dál tím lépe. Navíc, když si to zkusíš, máma, táta, ty a sourozenec a budete všichni mít nastavený brčkový nebo slámový úsměvy a vydržíte to ty 3 minuty, tak uvidíte, co to s vámi udělá. Doporučuju všem i rodičům hodit brko do auta, když mě něco fakt naštve, dám si to. Když pojedete teda sami, že jo? Protože jináč byste přes roušku těžko, těžko. Ale když pojedete sami, fakt to funguje. Takže tohleto je poslední dárek pro vás. Nevím, jestli to byly 3 minuty. Jako tady mluvím, co mě pusa dovolí. Takže já poprosím teďka Ivu. No. A podívejte se na ní, jo. No nejde to jinak. No jen si nám ukáž. Prostě to nejde jinak. A kdybyste to viděli, Ráďa ji prostě vidí za tou kamerou a směje se taky, rozumíte? Protože ten úsměv se předává. A normálně ten úsměv, když se usmějete, tak lidé kolem vás se budou usmívat. A všem nám bude hnedka veselej a lépe. A děti, to potřebujeme v každé době. A v té dnešní obzvlášť užijte si každý den. A každý den mějte radost. Mám vás moc, moc, moc ráda. Na všechny na vás myslím, na mámy, na táty, na vás všechny. Zvládněte to, zvládněme to. I už pošleme jim pusu.